Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa. Po delší době tu budeme mít unboxing kosmetiky, protože mi přišel takovýhle obrovský balík a já jsem si prostě řekla, že tohle musím rozhodně otevřít na kameru. To, co si ukážeme v tomhle videu, jste dost možná mohli vidět i u nějakých youtuberek na Insta Stories. Ale já jsem se rozhodla, že když mi přišel tak obrovský balíček, tak z toho udělám alespoň plnohodnotné video. Protože já nevím, jak to máte vy, ale já většinou unboxingy na Insta Stories proklikávám. Takže tohle video je převážně pro ty, co jsou jako já a mají radši tak nějak rozsáhlejší to video a kde vám i něco ukážu pořádně. A nebo je to jen prostě ukázání produktů. No já to nebudu dále protahovat a vrhneme se na to. Mně se tady ten balíček válí několik dní a je to pro mě už utrpení, protože jsem byla nemocná a nedalo se zkrátka točit a pak už nebyl vůbec čas. Vevnitř je obrovská taška. Já vím, že ono bylo asi v úmyslu ukázat třeba jen tu tašku, ale nebylo by to ono. A já bych pak neodolala, stejně bych do toho koukla. Tak, wow, nevím, čím začít. Tak, první, asi teda vytáhnu tady tento bombónek, krásnej, že oni to mají krásný, já to na nich miluju, jak oni se s tím dávají záležet, já jim to chválím vždycky, já to vím, stužky se budou hodit, nádherný papír, ale já ho roztrhla. Tak, mám tady takovouhle nádhernou krabičku, já popravdě vůbec nemám ponětí, co tam je. Já fakt jsem to všechno proklikávala, jen vím, že někdo něco dostal. Takže já to mám opravdu takový překvápko. No a mrkneme na to. Wow, no, tady úplně obrovská hromada bonbonů. Nádherný lízátko kouzelný. Toto jsem potřebovala, protože potřebuji kokino už nějaký den. Ukažte. Samozřejmě tu letáček o nové kolekci, kterou mi vlastně tady zasílají. A já se nějak budu snažit to vytáhnout všechno, abych nevysypala ty bonbony. Takže první, co jsem tady vytáhla, je tekutý rozjasňovač. Já tedy moc na tekutý rozjasňovače nejsem, ale když už jsem nějaký používala, tak jsem ho většinou smíchala třeba s make-upem. No, ten bonbon je strašně dobrý, ale musím ho vyndat, protože moc slintám. Dále tu mám lesk na rty, to je pro mě zase vražda, protože já prostě lesky na rty neumím nosit, ale je ta v krásné barvě. Je tu plechová krabička, ale jak ji mám vyndat, ať to všechno nerozsypu, protože to by hned králík zaútočil. No a je tu teda takováhle nádherná plechová krabička. Koukejte na to. Tolik třpitek, myslím si, že ale od třpitečky si asi nějak zasoutěžíme, takže na Instagramu, protože je mi toho líto. Dále je tu další bonbonek a tam, co to je? Takže je tam balzán na rty, pak scrap na rty a to poslední nevím, co je. Ale zkrátka to bude asi celkově jakože péče na rty. Vypadá to moc pěkně. Jo, ta třetí věc je teda olejček na rty. No a jako poslední věc, tu máme tuhle nádheru, miluji jejich kalendáře, miluji, já jsem od nich dostala i loni, který byl jenom založený na rtěnkách. Letos by to mělo být trošičku kreativnější a jsou tu i stíny a highlightery a rtěnky a to je asi všechno. Vevnitř ten kalendář vypadá takto, ten design je úplně úžasný, vypadá to fakt kouzelně, strašně se mi to líbí. A my to teda otevřeme a mrkneme dovnitř. Uděláme to samozřejmě jednoduše. Tady máme jedno platíčko. První tu je highlighter a ten je teda kouzelný, že mě se líbí, jak je to maličkatý, takže to určitě budu používat. Dále tu máme, tuším, několik stínů. Ty jsou taky v takových krabičkách podobných. Máme tady takovýhle růžový, pak je to takový až skoro šedý, třpitivý. Pak nádherný přechodový stín, ten bude úplně perfektní. No a pak je to takový hnědofialový stín, který vypadá fakt taky krásně. Dále tu jsou tedy rtěnky. První tu je Intense Butter Gloss, je to takový nafialový odstín.
matnou rtěnku, růžovou, pak lip cream, ale mě asi barevně teda nepůjde. Pak je tu další lip cream v černé barvě. No a NYX Lingerie v hnědé barvě, který je teda fakt jako boží. Ten musím určitě vyzkoušet. Pak tu máme také lip oil, jako v tamté krabičce. No a další matnou rtěnku, ale v takovém modrofialovém odstínu, takovém až pastelovém. Vrhneme se na platíčko číslo 2. První tu je také highlighter. Pak tu máme ještě jeden highlighter, ale v takovém hodně zlatém odstínu, až do hněda téměř. Dále je tu tvářenka, která je teda nádherná, ta se mi strašně líbí. No a pak jsou tu dva monostíny, jeden takový hodně třpitivý a zlatý a jeden takový hnědý. Pak jsou tu opět rtěnečky a je tu i jeden ten olejček, tuším, že to opět je on. Máme tu matný metalický lip cream. O, ten je teda fakt jako wow. Pak je tu NYX Liquid, nevím jak se to čte, suede prostě. Pak tu máme NYX Slip Tease. Pak je tu mé oblíbené NYX Lingerie, který vypadá celkem dost dobře. No a poslední, tu máme opět NYX Liquid Suede. A ta barva teda vypadá dost zajímavě. No a to by bylo všechno z tady tohle balíku. Myslím si, že jsem dostala opravdu nádherné věci. Mám svou počmáranou packu. Já NYX Cosmetics moc děkuji za nádherný balíček. Jinak vy mě určitě sledujte na Instagramu, protože si o některé ty věcičky uděláme soutěž, protože rozhodně všechny nevyužiju a bude mi to líto, když se to nevyužije. Samozřejmě věci, které využiju, tak si nechám. Logicky. No a my se teďka vrhneme na make-up tutoriál, ať to všechno vyzkoušíme. No dobře, nevyzkoušíme úplně všechno, ale vyzkoušíme nějakou tu důležitou část, kterou budeme potřebovat k vytvoření nějakého toho looku. Ty, které make-up tutoriál nebaví, tak s tím se loučím a jdeme na to. Jinak celá tady tato kolekce je vytvořena ve spolupráci s influencery. V této kolekci jsou i jiné věcičky než ty, co jsme dostali. Třeba je tam úplně nádherná paletka za 480 Kč, která je ta fakt jakože boží. To jsme teda bohužel nedostali, takže to si nevyzkoušíme. Ale uděláme make-up s těmi stíny, které byly v tom adventním kalendáři. Nejprve si tady připravíme rtíky s tady touhle trojkou. A dáme tedy lip scrub. Ten vypadá teda dobře. Je, ten je vonavý. Teda i co se mi dostalo do pusy, tak chutná celkem dobře. No a my si buď můžeme zvolit balzám nebo ten olejček. Balzámek má takovou hodně něžnou vůni, takovou hodně nevýraznou, což pro někoho může být špatný, pro někoho dobrý. Já mám teda radši vonavý samozřejmě. A zkusím dát na rty teda ten olejček. Když ten aplikátor je strašně příjemný. Já si vždycky dávám záležet, když je to průsvitný, já nevím, já jsem úplně šibla. No a vrhneme se na ty oči. Jako první vezmu tady tento nejsvětlejší stín a dám ho na celé víčko. Teď si vezmu tady tento hnědý stín, dám ho nad ohyb víčka. No vlastně i po celém víčku, ono je to i úplně jedno. Ještě si vezmu ten světlý stín a dám to do ztracena. No a teď si vezmeme ten nejtmavší stín, co tady máme. A dám ho na okraj víčka a k přehybu a pod oko. A štětcem, kterým jsme nanášeli ten hnědý stín, to dám do ztracena. No a ten zlatý dám na začátek víčka a i pod oko. Vezmu si tady tento nádherný rozjasňovač a dám ho ještě na střed. Rozjasňovač s názvem Candy Cloud dám pod obočí. A opět si vezmu ten nejtmavší stín, stmavím ještě kraj víčka. Vezmu si třpytky, samozřejmě nebudu otvírat tady tyhle, protože úplně stejné kousky právě mám, tak použiju ty, které tu mám. No a vezmu teda ty zlaté a dám je na začátek víčka a i pod oko, protože to tak mám prostě ráda. Udělám si linky. Tak očka máme hotový, s nima nejsem úplně zrovna moc spokojená, ty stíny celkem dost špatně se s nimi stínuje. Určitě doporučuji použít třeba nějaký primer nebo něco, protože jakmile to dodáte na víčko, který máte třeba jen od korektoru, který pak zasychá, jakmile štětcem to budete roztírat a dávat do ztracená, tak se vám to bude dávat úplně pryč.
vidíte, že fakt jako to líčení není úplně nic extra, protože jsem se snažil, aby tam něco zůstalo a nešlo mi to, bohužel. Ale tedy jako rozjasňovač se mi hodně líbí, ty rozhodně budu používat. Jdeme nanést tvářenku, ten odstín se mi celkem dost líbí, tak snad bude pěkný. Ta tvářenka je super, oni mají vždycky krásné tvářenky. No a teď tedy rozjasňovač, ten je tedy opravdu krásný. No a hurá na rty, co tak dáme na ty rtíky? Mně se líbil celkem ten NYX Lingerie, tedy ten hnědej. Ta hnědá je úplně nádherná, strašně se mi líbí. A to by bylo vlastně všechno. Většinu jsme si tady otestovali, takže snad vám to aspoň trošičku stačilo jako zhodnocení. Já jsem teda nejvíce spokojená s rozjasňovači a srtěnkami, ty jsou prostě parádní. Stíny bohužel využiji asi jen ten nejsvětlejší a pak ten zlatý. No a třpytky vám samozřejmě věnuju pak do soutěže, takže určitě sledujte Instagram, ona časem nějaká ta soutěž bude. Jen mi to všechno trvá, než se k tomu dokopu. No a to by bylo ode mě všechno. Já doufám, že se vám tady tohle video líbilo, že vám něco přineslo. Určitě mi nezapomeňte nechat tady odběr a zvoneček, ať vám neunikne žádné video. No a budu se na vás těšit samozřejmě zase příště. Mějte se krásně. Vaše Evžu. A ježiš, to je paráda.